Vážená paní, vážený pane, děkuji vám za zaslaný e-mail týkající... Jo, to je odpověď od paní senátorky Vítkové. Děkuji vám za zaslaný e-mail týkající se zákona o mimořádných opatření při epidemii onemocnění COVID-19. Vnímám, že současná situace není jednoduchá. Jak jistě sledujete, věci se vyvíjejí a novela zaznamenala řadu změn v Poslanecké sněmovně. V Senátu se na jednání připravují zodpovědně... Studují podklady k uvedenému zákonu a snažím se přihlédnout k jednotlivým připomínkám. Děkuji vám za názor a podněty inženýrka Jaromíra Vítková, senátorka obvodu 49 a místopředsedkyně výboru pro vzdělávání, vědu, kulturu, lidská práva a petice. Tak dobrá, to je hezká odpověď. Tak a potěšila vás, nebo jako, co si o to myslíte? Jaká je to odpověď? Je to vlastně odpověď ano, ne, nebo taková politická, neutrální? Podle mě je to neutrální. Podle mě paní si to přečetla do půlky a přečetla si možná konec, kousek a nechala to být. Se potom podíváme, jak hlasovala paní senátorka. A ještě teda jenom, aby jsem teda k tomu, takže vy jste napsala dopis senátorům, můžete to jenom mi teda říct, co jste a proč, jak vás to napadlo a tak? Byli jsme s tátou a s mámou v Zlíně na takové, nevím, jak bych to nazvala, bylo to demonstrace, no? A tak jsem tam byla s rodičema a tam říkala paní, že poslala vlastně dvou senátorům dopis a odepsala jenom jeden. Tak mě napadlo, že bych mohla udělat něco podobného. A tak jsem si sedla k počítači, sepsala jsem si to první na počítač, abych se potom mohla si to přečíst, podívat se, jestli je to dobré nebo špatné. Potom jsem to vynechala nějaké věci, které se tam ani nehodily a připsala jsem to na papír. Bylo to hlavně o tom, že jsem chtěla, aby se lidi nerozdělovali kvůli tomu, že je někdo naočkovaný a někdo není, protože je to zbytečné a spíš to lidem ublíží, než aby jim to pomohlo. A aby se veřejně omluvili rodině a vlastně známým toho člověka, který vlastně zemřel, protože se nemohl vlastně vidět s těmi kamarády a rodinou, která ho vlastně odepřela, protože nebyl očkovaný. To byl nějaký váš známý nebo přátel? Ne, mě to napadlo takto, protože s tím mám hodně dobrou zkušenost a napadlo mě, že by možná jako mohli o tom popřemýšlet. Napsala jste třeba i, že vy sama jste třeba měla negativní reakci na očkování? Je tam kousek mojeho, že mojí negativní stránky ohledně toho, ale nic víc podrobnějšího tam o mě není. Snažila jste se, aby to bylo neutrální ano. Kvůli tomu zákonu. A vy jste to teda poslala všem senátorům, nebo kolika jste to poslala tak? 69, myslím, nějak tak. Teď přesně nevím. A kolik odpovědí přišlo? Jedna zatím. Tedy od té paní senátorky, co jste četla? Alespoň tady se pokusila odpovědět tedy neutrálně. Tak jo. A může se zeptat, kolik vám je? 14 let. 14 let. A už jste se předtím nějak takhle veřejně angažovala? Psala jste už nějakým politikům? Nebo? Ne, ale chtěla jsem. Ale potom jsem si řekla, že by to byla kravina, blbost. Nebo jsem z toho nějak vycouvala, že mi to nepřišlo dosti dobré. A rozhodla jsem se, že napíšu až teď. A teď už to bylo... Teď mi to přišlo, že už je to i pro dobrou věc, pro věc, za kterou si i já stojím.